Strana 39, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte přímku B a pomocí kružítka k ní narýsujte kolmici C. Náčrtek, čili přímka B a pomocí kružítka k ní narýsujte kolmici, čili to je kolma přímka, která se nazývá C. No, tak jak na to? Konstrukce. Vezmu si pravítko. Narýsuji přímku, přímku B, tak, no a co dál? No, takhle pomocí kružítka ještě k tomu. Kdybych si tady přimyslel úsečku AB a pokusil se najít střed, čili to je vlastně pomocí přímky, která je s touto přímkou nebo s tou úsečkou kolma, tak je vyřešeno. Tak já to tak udělám. Přidám si tady úsečku AB, do bodu A zapíchnu kružítko, roztáhnu ho tak, aby poloměr budoucí kružnice byl víc jak polovina, to je takhle. Opíši kružnici, pojmenuji kružnici K, čili té kružnice K se středem A a nějakým poloměrem větší než polovina úsečky AB. Nezměním poloměr, zapíchnu do bodu B, opíšu kružnici s úplně stejným poloměrem, tak pojmenuji S a mám zde dva body. Bod K tady a bod L tady. A přímka, která bude procházet těmito dvěma body, tak je hledaná přímka, která je kolmá. Tak, teďka přesně, aby propojovala ty, ty dva body, já si myslím, že je to v pořádku. Tak, nazývá se C a má to být kolmice, takže zde je pravý úhel. A o tom, jestli je to pravý úhel, se tady přesvědčíme. Vezmeme si trojuhelník s ryskou. Tak, rysku položíme přesně na přímku B. Máme. A teďka jedem blíž. Vidíte. Výborně. Takže přátelé, kdo zapomenete trojuhelník s ryskou, nejste ztraceni, když máte narýsovat kolmici. No ale pomocí trojuhelníku s riskou je to daleko lepší. Tak, a teďka ten zápis. Zápis bude jednoduchý. Narýsovali jsme přímku B, která je kolma s přímkou C. Výborně.